tleskali, protože jak jste si možná všimli, dnešní koncert je ve formě mše. Poněvadž tu mši, kterou dneska si poslechnete, tak nezazněla již dobrých 400 let. Jak vidíte v programu, napsali Giovanni Valentini. A to je velmi zajímavý skladatel, který bohužel není tak známý, ale společně s Pietrem Antoniem Ciani, který tam taky zazní v tom koncertě, to jsou dva skladatelé, kteří měli několik společných věcí. Jednak pocházeli z Itálie a skončili ve Vídni, kde také byli zaměstnáni a v té době, to znamená v 17. století, byli velmi slavní, byli to jedni z nejslavnějších vídeňských skladatelů, přestože pocházeli z Itálie. A co mají ještě společného je to, že několik jejich skladeb si opsal Vejvanovský v Kroměříži a díky Vejvanovskému se právě jejich skladby tu u nás na Moravě v Kroměřížském v archivu dochovaly. Takže my teď jsme po těch 400 letech zkusili ty jejich skladby znovu oživit. Je pravda, že já když jsem ty noty přepisoval, tak mě až samotného překvapilo, jak ta hudba od Valentiniho, jak je složitá nejenom na poslech, si myslím, ale i pro interpreti, pro souhru. A přesto to byl ve své době opravdu snad nejlíp placený hudebník, který psal za naprosto z dnešního pohledu hvězdné honoráře. Takže tolik na úvod, abyste se aspoň trochu zorientovali v čase a v tom programu a vše ostatní už uslyšíte.
Thank you.
přátelé, tak jako jsme začali dnes, tak se s vámi i rozloučíme a zdá se mi, že to úplně na všech koncertech, protože tady tu antifonu Subtuum Presidium, my už zpíváme strašně dlouho, v podstatě ji umíme i z paměti. A rozhodli jsme se tím pádem, že tady pro ten sbor to bude od dnešního koncertu taková naše hymna. Takže tím pádem my se opět s naší hymnou s vámi rozloučíme a budeme se těšit zase někdy na nějaké jiné velice pěkné příležitosti.